Milí lvíčci, já vás zdravím, jdeme se podívat i na vás, nás, jak se nám bude v březnu dařit, protože se spousta věcí dává do pohybu. Z hodně stran se to dává do pohybu tak, že to třeba úplně není příjemný, ale prostě je to tak. Je potřeba si uvědomit, že rok 2024 všeobecně je čas na změnu. Je to poslední šance mezi sedmičkou a devítkou něco udělat, něco zhmotnit, protože rok 2025 si úplně nebude brát servítky. Když k tomu ještě přirovnáte ty svoje osobní karmické roky, což už víte, tak byste se opravdu měli zamyslet nad tím, jak, proč se to děje a že je správný, že se to děje. Protože čím víc toho pochopíte, vstřebáte, přijmete, hodně lidí přijmete, protože lidi se bojí přijímat, protože ježíš změna, ale je to příjem, je to přijmout něco nového. Možná ani ne tak uzavírat, protože plno věcí ve vašem životě zůstane, ale vy něco musíte přijmout, jo? Takže neukončovat, neuzavírat, nevyhazovat, no to bude rok 2025 dosti dlouhý. Teď je potřeba si uvědomit, že i máme takový bonus, ten jeden den navíc, že máme 366 dnů tohoto roku, kdy můžeme přijímat. A tím pádem vlastně jakoby posouvat a měnit a transformovat náš život, protože v roce 25 to už prdel nebude. Teď jenom zase odbočím, já se na to budu dávat asi do každého videjka. Spousta lidí se mě ptá, co to mám teď za tarotové kartičky, já nevím, jestli je to tam trošku vidět, ale je to tarot temného sídla. Je v angličtině, ale není k ním příručka. Zase, kdo pracujete s tarotem, nebo kdo se učíte tarot, nebo kdo už jste byli na mém kurzu, nebo máte ode mě videa, nebo se zakoupíte kurz celý videa, tak ten tarot je stále stejný, akorát, že spousta autorů je různě nazývají ty karty, že jo, mění tam tu osmičku s jedenáctkou, mají tam svůj příběh, ale jinak je prostě velká arkána, malá arkána. Takže tak, jo, takže tarot temného sídla je v angličtině, ale to nevadí, prostě na těch kartách je to jednoznačně krásně popsaný, protože jsem se setkala, že na některých tarotech nejsou ani názvy, Eight of Pentacles, takže osmička mincí, osmička disku, osmička kamenu, jak to kdo máte, teď jenom jsem tak na to tady šáhla. Takže je to popsaný i ta velká arkána, takže se s nima krásně pracuje, ale prostě když pracujete s tarotem, tak je jedno, jaký tarot máte. Takže lvíčci, jdeme se na to podívat, mám tady připraveny i cikánský karty, i karty života jiná strašidla. Nevím, kdy na to video budete dívat, ale karty života jiná strašidla budou kompletně k dispozici od 5. spíš od 6. Měří srpna, od 6. března, abych to všechno stačila podepsat, spárovat. Objednávek už tu mám přehršel, takže na tom budu pracovat, ale já až v úterý budu zpátky, takže od úterka začnu všechno rozesílat, ale jinak můžete se samozřejmě zeptat na cokoliv. Takže lvíčkové, lvice, lvíčata. Tak, zastavilo mě to na trojce holí, mám pocit, že to už se nějakému znamení ukázala. Trojka holí je spontánnost, je to cesta jít za vášní bez toho, že by člověk potřeboval vědět, jak to dopadne. Je to takový to přijímám, beru, jsem smířen s novou cestou nebo s novým začátkem nebo s tím, co si zasloužím, někdo s povýšením, protože spousta lvů a lvic se rozhodla něco přijmout nebo úplně prostě změnit svůj život, protože prostě můžete, protože už na co čekat. Zase jsme u toho, že jo, i sledovat kalendářní rok a svůj osobní rok. Takže trojka holí, za prvý trojka, život, energie, božská ochrana, hole, životní energie. Už jenom když se podíváte na jakoukoliv trojku holí, byť ve svém tarotu, tak je tam prostě takový to mám zbalený kufry, nebo koukám na loď, nastoupím na nějakou loď, je mi jedno, kam dopluje, prostě věřím, že ta loď mě donese, doveze, dopluje, kam má. Prostě jsem zbalená na cestě, na cestu a ta cesta mě dovede, kam má. Je to víra v život, víra v to, že poslouchám svoji vášeň, podobně jako třeba u karty Luna, jsem na správné cestě a jsem odhodlán a připraven učit se za pochodu. Tak, máme tady kartu Vyselce. Vyselec, zase, když se na to podíváme, z pohledu zdravotního, lvíčci, lvíčata, lvice, zaměřte se na svá záda, na páteř, od té krční až po bederku, to je jedno, prostě po křížovou oblast. Prosím, zaměřte se na záda,
Vyselec si tak krásně jako zvelebuje, ulevuje zádům. Já už jsem se u nějakého znamení zmiňovala, že si vzpomínám na ty dny, když jsme byli priťatá a různě jsme viseli hlavou dolů za kolena na zábradlí a tak dále, nebo při gymnastice bradla všechno, takže možná i tohle by pomohlo jakémukoliv lvici a lvovi uvolnit páteř, ať už třeba tím, že budete dlouhodobě v předklonu a prostě tu páteř prostě hlavou dolů, jo, takže na zdravotní problémy je viselec jasný. Co se týče života jako takového, první týden v březnu bude dobrý se zastavit, než se udělá nějaké rozhodnutí. Ono to možná i tak odpovídá možná do toho novoluní, protože 10. března je novoluní, předtím jsou jisté aspekty, od 7. března začínají nějaké aspekty v planetách, to je jedno, který budou vytvářet naší kreativitu. Takže pokud se chcete do něčeho pustit, snažte se to udělat až třeba mezi tím 7. až 15. březnem. Jo? Přehodnoťte situaci, který lev by se chtěl teď intenzivně do něčeho pouštět, investovat, kupovat. Zkuste se zastavit, protože viselec je opravdu milostivá zastávka od vesmíru, která nám říká, počkej, ještě se to zlevní, nebo počkej, nabídne se ti jiné auto, jiná práce, jiný dům, možnost odložit operaci, možná jiný doktor řekne něco jiného, možná změnit léčbu. Takže prosím, lvíčci, všichni, bez výjimky, muži, ženy, děti, zaměřte se na to, že pokud vás něco zastaví, protože, nebo nevyjde, nebo čekáte, je to proto, protože vás to má ušetřit ztráty, předražení, zbytečného zákroku, něčeho. Prosím, lvíčci, jo, mezi 7. a 15. se teprve zaměřte na to, co chcete dělat a proč vám to teď prostě do toho 7. března nevychází. Jo, pauza, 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 přehodnotit, přepočítat, překontrolovat, požádat o pomoc někoho jiného, ať už se to týká vašeho života jakoliv, i školy, jo? Tak. Máme tady kartu 10 mečů, tak, což krásně odpovídá tomu, že zbytečně jste se teď nervali a pospíchali za něčím, co nemá budoucnost. Desítka mečů je opravdu nutno spálení mostů, protože i třeba s desítkou mečů je spojená v cikánských kartách karta neštěstí, což je opravdu spálení mostů. Sami tu kartu vidíte, na některém tarotu je tato karta znázorněna, že tam leží jakási bytost, člověk, muž a je do něj těch 10 mečů zapícháno, což je takový to, cokoliv ještě mečů do tebe máme bodnout, už si stejně mrtvý, nebo ta situace je mrtvá, jdi dál. Něco musí se nechat pohřbít, aby se nové mohlo zrodit. Takže tady máte jednoznačně dáno, že to, co vám teď nevycházelo, nebo do začátku března nevycházelo, je v pořádku, protože prostě jedete na mrtvém koni. Tak, je tady prostě čas přijmout novou cestu, nebo nový začátek. Rytíř mečů je obhájení nějaké životní situace. Tato karta se možná někde nazývá bojování, ale my víme, že se nebojuje, protože boj přináší problémy a boj přináší prostě smrt a komplikace, takže nebojujeme, ale obhajujeme. Můžeme použít, jak se říká, trošku toho emočního násilí, takovou tu asertivitu, drzost. Takže rytíř mečů ukazuje nutnost obhájit své stanovisko i s tím, že možná zařvete, možná rozbijete nějaký hrníček, ale jít si za tím, protože je to správný. Takže pokud vás teď něco zastavilo, je to v pořádku, protože je čas něco prostě obhájit. U některých lvů a lvic se to může týkat i zdravotních problémů, které nejsou příjemný. Přesto všechno je to stále rytíř a je to řešitelný. Takže ať už se tam objeví cokoliv od no prostě řekněme, že meče ukazují ty náročnější, komplikovanější nemoce, netýká se to chřipky, jo, takže je to řešitelný a proto vás to zastavilo, abyste něco změnili. Oni totiž některé nemoci nevyžadují zvolnění a trošku se nad tím jinak zamyslet. Oni ty nemoci, aby se vám nevrátili a aby opravdu odešli, tak je hezký, že se začnete o sebe fyzicky starat, to je cajk, to je v pořádku, ale potřebujete něco v životě změnit. Zamyslete se nad tím. Ne, nadarmo se říká, ukaž mi, co máš, nebo jakou máš nemoc, já ti řeknu, čeho se máš zbavit, jo? Nebo i obráceně, samozřejmě záleží na postoji. Takže není
potřeba jen tak lehce s něčím se uvolnit, ale vyloženě hodně, hodně změnit. Tak já teda tím, že kopu za váš tým, tak jsem sama zvědavá, čeho se to bude týkat, ale je to hodně, co člověk řeší, co řeším já. 8 mincí, no už to vidíte, 8 mečů je karta, když sami vidíte ten obrázek, na jakémkoliv tarotu. Tato žena má nějaké sny, má nějaké cíle, něco si přeje, má zavázané oči, víceméně není spoutaná, protože ona má ruce za zády a nevidíme, jestli má svázaný, ona je má jenom za zády složený. A teď prostě ty meče, to jsou ty závazky té rodiny, práce, lidí, domněnek, myšlenek, hranic, které si sama způsobila, jí vlastně drží v šachu. Ale ona ty ruce může prostě roztáhnout a ty meče může vyndat. Zkuste se, milí lvíčci, lvíčata, zaměřit na to, co vás svazuje, co vám brání ve vašem posunu. Jo? A pokud vás zase ohromilo nějaký zdravotní problém, nebo jste se dostali do jakési krize s někým, tak si za to můžete poděkovat jenom vy sami. Jo, nebo i my sami, a teda zase člověk řeší jiné věci. Takže, milí lvíčci, přichází zastavení situace z něčeho, aby jsme si uvědomili do toho 12. 15. března, kde je něco mrtvé. Potom přichází to, kdy se budeme muset vymanit z čehosi, jakkoliv, i sami sebe, někdy nás nedrží nic, někdy prostě si myslíme, že děti, že manžel, že kamarádka nebo že něco, a ono je to jenom prostě nějaká bublina, nějaká úplně fantasmagorie, bublina, prostě blbost v naší hlavě. Takže obhájit, co si přejeme, někdy se pereme sami se sebou, většinou se pereme sami se sebou, a ostatní koukají, jako proč si vsteklej, proč tohle. A osmička mečí ukazuje, že si máme uvědomit, jaký závazky jsme si nakoupili, jaký závazky nás drží, protože někdy to jsou věci, které jsme si sami dali, buď si člověk nabere moc nějakých, já nevím, úvěrů, půjček, nebo ještě koupíme tohle, ještě uděláme tohle, já ještě budu při práci studovat, jo, což mě u některých lidí úplně jako trápí, že aby pro sebe nebo aby někomu dokázali, že jsou dobří, tak ještě při tom svém chaosu a zdravotních problémech se ještě pouštějí do něčeho, aby jenom ukázali, že prostě si dodělají nějaký titul, jo, nebo něco, já nevím, teď se to říká čehokoliv, tak si říkám, no, tak to, ale já si vždycky říkám, no, prostě buď vás tady jednou nepotkám, protože bude po vás, anebo prostě budete ještě v nějakém horším stavu, než jste. Takže opravdu zaměřit se na to, co si, jo, místo toho, aby jsme si ten život zjednodušili. Spousta lidí si ten život místo, aby se ho zjednodušili, tak se ho stále nabalují, utíkají vyloženě tím, že nabalují další aktivity, práce, brigády, studium, ještě tohle dodělám, ještě tamhle to. Jenom proto, aby nemuseli řešit to jádro pudla a to sebe. Jo, takže zjednodušte si život, odhoďte všechno, co máte, co můžete, co vám samozřejmě nezabrání, abyste mohli zaplatit nájem, že jo, to je jasný, ale snažte se zbavit věcí, ať už se to ta věc, ať to beru jakoliv, týká čehokoliv, vytahejte ty meče a zjistíte, že to jsou vlastní hovadiny a bobky, kterýma jste se prostě obklopili. Péče o někoho, péče o něco, starost a tohle a tamhle to. Odblokujte to, vy vypněte. Tady jednoznačně, lvíčci, lvíčata, máte, co všechno děláte naprosto zbytečně, úplně prostě fantasmagorie, takže zjednodušit si život a začít někde jinde, zase přeberte si to po svým, trojka holí, jo, pořád, můžete si zase vygooglit, dejte si do Google, dejte si tři hole nebo tři pruty a tam to jednoznačně budete mít, tam na vás ta věta, to orákulum prostě vyskočí. Karta věrnost, to je přesně to, zůstat sami u sebe, zůstat věrní sami sobě, protože v nás je ta odpověď a ne tím, že budeme stále utíkat k nějakým aktivitám a pracím, což mě úplně vždycky umývají, když pak to slyším. Karta veselost, udržovat si dobrou náladu a humor, jo, pořád, neustále, kdyby na chleba nebylo. Kdo znáte můj příběh a víte, třeba znáte jméno tatínka, a vůbec co s čím se potýkáme dlouhodobě, tak prostě i přesto všechno, že by táta to už mohl dávno zabalit, tak prostě jeho černý humor, jeho prostě vtípky a sranda sám ze sebe a takový ten sarkazmus a tak dále, tak prostě ta dobrá nálada ho udržuje naživu, jo. A i to beru podle sebe, že cítit se s nadhledem a být v pohodě a prostě se tlemit neustále je lepší, protože je to prostě pro mě příjemnější, je to pro mě přirozený, než koukat jako
píp, jo. Takže veselost, zábava, udržovat si humor, setkávat se s lidmi nebo být s lidmi, s kterými chceme být. Tak já si myslím, že spojitost s kartou tři hole a karta cesta je jasná, protože je to cesta psychická nebo duchovní i fyzická, pořešit třeba i nějakou dovču, ale je tam možná i takový to uvolnění a takový to já teď odjedu, abych načerpala, teď mě to donutilo zamíchat, takže naděje. Tak to je dobrý teda teďkon. Je tady důmětej stabilita, takže vlastně k té cestě. Zábava, humor, vydat se na novou životní cestu, ať už tadyma nebo nohama, nás dostane k jádru pudla, a což je ta vlastně věrnost sama sobě, dostat se do stability, protože tam budeme mít to svoje. A co je důležitý, takže velký pán skrze tyhle ty i bobky a hovňousky nás chce někam dostat. Velký pán je vesmír, Bůh, prostě svět, já nevím, přeberte si to, jak chcete. Takže všechno lvy, co se nám teď bude do konce března dít, ať už máte lva jako hlavní znamení nebo ascendent, tak všechno, co se nám bude dít, ty nepříjemnosti a taková, ne nepříjemnosti, ta nutnost se svým životem něco udělat, odhodit, prodat, ukončit, doplatit, nedělat, přestat dělat, přestat o něčem přemýšlet. Je velká lekce, protože nás čeká na konci března poklad. Ten poklad je opravdu velká, je to sebeláska, je to překvapení, břeněha, je plodnost, splnění snu, je to splnění snu a péče o sebe. Zase, kdo máte už ty mé kartičky, tak prostě víte, že ta něha je prostě naprostá rozkoš vůči sobě, vůči splnění snu u některých lvíčat, i teda to miminko jako takový, ale ta něha je prostě sebeláska. Je to opravdu taková ta odpověď, ano, najdi cestu k sobě a budeš se cítit naprosto božsky. A je tady třetí cesta, která už se nám ukázala nejenom skrze trojku holí, cesta jako taková, ale je tady opět cesta. Takže lvíčata, bude to velmi zajímavý měsíc. Vůbec se nebojím, že byste to nezvládli, milí to těch lvů, který jsou ovlivněni tím egem a prostě takovým tím, ale já, jo, potrefená husa se vždycky ozve. Pro nás, pro ostatní lvy, lvice a lvíčata, to bude velice poučný měsíc, kdy se do poloviny března budeme zasekávat, právě proto, aby jsme identifikovali mrtvé věci, a od 15. do konce měsíce to bude pohyb a rozmazlování sami sebe a nalezení cesty k sobě. Lvíčata, mějte se božsky, carpe diem, čau.